náramek nebo nákrčník na sebe, vidíte, je to nákrčník. A jak ho získat, půjdeme do této hry. Dávám to tu do popisku, až budu ve hře, tak se vám ozvu. Pro lidi, už jsme ve hře. A my jdeme teda první získat tyhle ty věci a první půjdeme sem. Teď to asi už vidíte tady. Půjdeme sem. Máme, počkej, vlastně se můžu zapnout zvuky, proč jsem se vlastně vypínal. Tady jsem. Budete první a my jdeme teďka dále. Takže rovně. Co dělám bez tutoriálu pro informaci. Čiže vlastně tamhle jsem se přehlíd. Pardon. Tady. Tak, tady máme. A tady my musíme vyskákat. Tak tady to musíme teda vyskákat, tady. Teď se musíme prostě jen trefit, jestli se nám to podaří. Doufám. Musím jak... Trefit! Jo, jsem tam byl! Nevadí. Znova. Tak jo, jsme se tady, takže všichni musíme takhle vyskákat. Musím trefit, počkejte, se tam musím trefit. Yes! Tak, už jsme to vzali. Tak další je věc, proč budeme tudy. Musíme to obejít. Čekaj, to, jo tady. Čekaj, ne, kde to bylo? Jo tady. Tady v tom. Tak, tady. A další je tady. Tady hned, tady zatím. Tady. A my musíme dál pracovat do tutoriálu, že jo, jo lidi. Tak, a my tady musíme, na tomhle místě, tady, je tady ta lampa, tady, tak musíme tady vylíct. Tak chci to vylezem, takhle, nebo nahoru, skočíme sem, jsme, no, to slítli, stejně, pardon, já mám takový počítač trochu, když se právě čistil včera. A dneska no, tak to, když to se stane, když prostě chodíte rovně, nebo by se sekne. Tak. Vidíte, uvidíme, co se oddalit. Skákat. Jo, a teď nahoru. Tak. Oddalím se kameru, nebo přiblížím. Oddalím. A teď tady je teda další věc. Skočit! Yes! Máme to. Tak, další je u toho baráčku, to, tam toho tady. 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 Slyšel jedné věci, já jsem to úplně zapomněl. A to je tady v této zóně. A tam potom ukážu další item získat. A tady v té zóně je další. A já to teda doobejít. Tady nebo nemusíme. Tady je další. A poslední je tamhle a to musíme obejít. Až budu nahoře, tak se vám ozvu. Tak jo, lidi, už jsem nahoře. To jsem začal, mám tady takhle obejty, takhle zoubí ty svítí kostičky, takhle to vyskákat, jsem se na střechu, takže tam se nějak nedá dostat. Bohužel. Jo, jsem vám spadnul. Tak. A tady mě mělo být. Ne. To je, jo, tady. Musím se trefit. A bum. A máme ty nakrčníky. A jdeme třeba do inventáře, že budu v inventáři, jak samozvu. Tak, jsme v inventáři, začítujeme refreshnout. A
máme ty nákrčník. Takže pokud se vás to na ten tutorial líbilo, zapojte chat, like, odber, zvoneček. Díky, nepřijďte o dalším videu a já se připojím jeho Discordu, mi se creeper se nemá. Teď to sám ukončím, takže čus lidi.